dnešním videu si zahrajeme OG kombo s OG loadoutem z videa, který mi vybral samotný Fortnite. Bohužel si teda nepamatuju, co jsem měl za glider, ale necháme tady prostě pay to win nejlepší mandu. Nepamatuju si ani emotikony, ale podle toho videa jsme mohli vidět, že jsem měl tady tenhle skin, backpack od Wukonga a sekeru z prvního battle passu. Já zapínám hru a doufám, že najdeme i přesně identický loot, který jsme našli v tom videu. Jinak pokud nevíte, o co jde, tak se podívejte na předevčerejší videjko, kde jsem rozbaloval dárek od Fortniteu. Já si nejsem úplně jistý, jestli je tady normální modrá snajperka, ale všechny ostatní zbraně by měly být ve hře. Mimochodem, dneska nám dali do Fortniteu Eminema, já teda tohle video vydávám o den později, takže pro vás včera. Když to pořizovali a použili jste kód Alkan podtržítko, tak vám za to moc krát děkuju. Mimochodem, kdybyste mi chtěli podpořit víc a zároveň co by udělat velkou radost, tak klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylovej limitovaný merch. Tak. Máme zatím vůbec nic. Máme přesně nula zbraní, který můžeme používat. Já bych to dal i čistě na rarity. Miníčka, ty potřebujeme, ty jsem měl. A máme zelený SMGčko. Jestli se nepletu, tak to zelený SMGčko jsem měl. To jsem měl šedou M-ku a šedou taktikálku. Já bych si dovolil klidně vzít double tohle SMGčko. Co shieldy, big shieldy? Hele, big shieldy si budu moc dát, ale nebudu je moc tahat. To je fair, co se týká shieldů. Jediný shieldy, který můžu nosit, tak jsou miníčka. A můžu hrát čistě jenom zbraně, který jsem hrál v tom videu. Zároveň já bych možná mohl použít i snajperku, která je ve hře teď. GG. Oh, nice, on měl šedou taktikálku, tu můžeme používat. Oh, máme, hele, OK, tak beru tlumenou modrou snajperku, respektive jako oni jsou asi stejný. Možná, já nevím, jestli tlumená snajperka už je úplně stejná jako bez tlumiče, ale tlumená dřív strašně rychle přebíjela. Já to vyzkouším. Ne, podle mě už jsou stejný, protože dřív tlumená snajperka byla fakt... Oh, ne, to si děláte srandu, já... Mně padla zlatá pumpa z obyčejný čestky, když hraju tady tu challenge. Jo, a grappler bych si klidně mohl vzít, ne? Tak určitě ne. Jakoby to není zbraň. Já ho možná vezmu do té doby, než najdu tu M-ku šedou. Tam je to šedá M-ka, ta se musí válet všude. Ale zase, víme, že některé šedý M-ky jsou jako legendární. Já když jsem natáčel to video, tak to byla season 4, 3. A máme jí, yes! Máme téměř stejný loadout jako před 5,5 lety. Až na tu sniperku teda, ale ona je víceméně stejná. Vezmem bowler, který dřív neexistoval, ale to nevadí. A jdeme hantit. Doufám, že mi to s tou sniperkou bude střílet jako na tom videu. I když, jak říkal Andrew, však to jsou boti! Jsem byl jenom naštvaný, že jsem měl víc killů jak on. OK, pozor, pozor. Ty kráso, jako dřív. Dřív to fakt možná byly boti. Tak, to bylo NPCčko. To bylo taky NPCčko. Čekaj. Ty kráso, ne, mě vyšla takhle zóna, to si děláte srandu. A že je 14 lidí? No tak to je topovka, přátelé, já jsem proavkoval celou hru před barákem a jsem úplně dobrý. Vyžbluňkni tady barel. To byl endgame, ne? Kolik zbývalo lidí? No, nebyl to endgame, 53 lidí. Kámo, dřív to umíralo mnohem pomalejš. Dřív celkově byl strašně pomalej gameplay oproti nynějšímu, protože teď tady máme sprint, parkour, to dřív vůbec nebylo. I když si řeknete, je to trapný sprint, tak ten trapný sprint vám šíleně pomáhá v rotateu do zóny, jo? Já asi si teda dovolím vzít grappler, to není zbraň, to je prostě rotate, no. Tak, tady máme šedou M-ku, ta bude velmi potřeba do zero buildu, si myslím. Doufám, že bude legendární. Na tuhle challenge jsem si schválně vypnul i wrapy, aby každá zbraň měla ten původní wrap svůj, jak vypadá. Žádný obarvení. Wrapy snad přidali do Fortniteu až v sezóně 7, jestli se nepletu. A první wrap byl takovej zimní. Ne, ty, jaká je šance, že si všimnu malý modrý tečky, marknu ji a bude to snajperka. Normálně tohle video mi je úplně souzený, dokonce tu máme i šedou M-ku, paráda. Nemáme žádný rotate, to... oh. No way.
To si, hej kámo, já končím prostě, ten matchmaking je hardcore! Ne, to byl můj kill. Tlím shady. Kámo, oni trefí všechno. O, jest, to je ta legendární MK, to je ona. Našel jsem jí! Je to ona! Po 5 letech! No, po 4 možná. Já jsem jí našel dřív docela pozdě. No way. Ne, skoč dolů, automental! Já jsem se zasek! O driftboard! No jasně, ještě mi zatancuje. Jsem vynervovaný dneska. Fakt týmujou? Oni fakt týmujou, kámo. Já jsem zapnul tria. Jak jsem mohl zapnout tria? Bomba, kámo! Bum. Jak to mohl proskočit? Jestli jste mi napsali dolů komentářů a proč to nehrají se starou ostudou, tak je to proto, že žijem život! Triplex místo hraní her, čtyři křížky! On má pumpu. To je bomba! Tebe co, já vám ukážu, že matchmaking dělá hodně. A few moments later. Sice na tomhle účtu nemám OG combo, až teda na Black Widow, která už není OG, ale stále tady můžu hrát s OG loadoutem, který mi to primárně jako nejvíc stěžuje. Takže tu jsou stejný hráči, já to nechápu, já jdu zpátky na svůj main, ať to dohraju s tím skinem. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Super, kámo, 3 shoty jsem mu musel dát a týpek neměl ani 100 HP. Nesnáším šedou taktikálku. GG. Tak kámo, tak fůha, ten dostal dobrý destroj. Šedá MK přestřílela, tlumenej zlatý skár, chudák. Ne, tady je kámo milion lidí. Tahle druhá taky dostala docela dobrý laser, chudák. Kámo, ne. Oh, nice. Díky za help. Jo. 99, to bylo docela slušný. Ty kráso. Ok, jako nevím, jestli mi trvalo se naučit s tou M-kou, nebo co se dělo. Možná to bylo prostě fakt dobrýma hráčema, že teď se mi po těch několika hodinách snížil matchmaking, ale ta M-ka mi celkem střílí, já ji musím využívat nejvíc. Podle mě tahle šedá M-ka je nejsilnější zbraň v tomhle inventáři. Budeme rád defenzivně, opatrně.
a nechci dostat snipe od někoho. OK, ten někdo nemá shieldy, to je good. A jim tam padá airdrop. OK. Prosím. OK. Tohle musí být stackou. Snad nemá pumpu. Dobrý. OK, přátelé, tohle video mi dalo celkem zabrat. Budu rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem. Jestli mě chcete podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan podtřítko, nebo klikněte na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem ke konci, k vinu. A pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra. Mimochodem na kanále Alkan Extra budu streamovat Eminemův koncert, tak budu rád, když dorazíte i na livestream. A čau čau.